trošku posunout, nechám tam drobnou mezeru, kterou opět budu moci vyplnit nějakými zdmi. Ano, tak máme další bránu. Ahoj, tady je Roman, vítám vás u další epizody ze světa ARK Survival Evolved. Minule jsem vás opustil na Ragnaroku, kde jsem rozestavil svou novou základnu. A teď možná někteří z vás poznávají, ano, už nejsem na Ragnaroku, protože jsem se rozhodl na malý okamžik vrátit ještě na Island. A to z jednoho prostého důvodu. Já jsem zjistil, že jsem tady nechal velmi důležitého pomocníka, a to Ankylosaura. Takže vracel jsem se pro toto zvíře a když už jsem se sem vracel, tak jsem si říkal, tak můžu doplnit ještě nějaké další zásoby, které mi chybí, anebo si tady něco vyrobit, co se bude hodit a co bude komplikované nově vyrábět přímo na Ragnaroku. A konkrétně jedná se o to, že bych chtěl ještě vyrobit chemistry bench a industrial cooker. Jak vidíte, tak ty množství různých surovin, které jsou na to potřeba, jsou docela vysoké, a to zejména elektronika a polymer. V případě chemistry benche, tedy této chemické lavice, a v případě industrial cookeru je velké množství kovových ingotů potřeba na tu výrobu, nehledě na to, že opět také polymer. Tak jsem se tady prostě trošku zdržel a proto, abych vyrobil tedy polymer, tak jsem letěl narubat, doplnit zásoby obsidiánu, protože cementing paste nebo achatina paste jako alternativa, toho mám docela dost. Potom jsem tedy, po té, co jsem vyřešil a vyrobil dostatečné množství polymeru, jak tady vidíte, tak jsem se vrhnul na elektroniku. A tam zase byl trošku problém s těmi perlami, bílými perlami, kterých jsem měl relativně málo. A konec konců ani toho železa, respektive těch kovových ingotů, nebylo úplně dost. Takže nejprve jsem vyrazil zase na kov, samostatná výprava, a potom to byly letecké výpravy, a na Silica Pearl jsem zamířil jako obvykle za pomoci svého Basilosaura na sever, někam k pobřeží White Sky Peak. No a díky tomu mám už dost surovin na to, abych tedy vyrobil, co chci, co budu potřebovat. Tak pojďme na to. Nejprve tady zapnu fabrikátor a tady se mi rozsvítí všechny engramy, které jsou tedy k dispozici, pro které mám dostatek materiálu. A já tady vyrobím jednou chemistry bench, jednou industrial cooker, a jak vidíte, tak mi to tady postupně zase něco pozhasínalo. Industrial forge už mám připravený na Ragnaroku, ten už jsem si vyrobil. Stejně tak industrial grill a generátor a nějaké ty kabely a zásuvky, o těch ani nemluvě. Tak a teď uvidíme, kolik mi tady zbylo těch zásob. No, jak vidíte, tak velice, velice málo. V podstatě, co se týče elektroniky, tak veškerá vzala za své a zbyl mi tady jenom nějaký polymer. No, možná by se i polymer mohl hodit, tak já ho hodím pěkně do svého inventáře a myslím si, že by se mi mohlo vyplatit také přenést nějaké zbytky kovových ingotů, protože tady můžu nechat jenom to surové železo a tohle si vzít tady s sebou. A teď už mám ve svém kvetslovi, který má tady dostatečně vysokou nosnost, musel jsem si ho vyměnit, všechno, co jsem si říkal, že by stálo za to vzít sebou na Ragnarok, takže kromě vyrobených chemistry bench a industrial cookerů, i nějaké brány, stromovou platformu, vzal jsem nějaké další trezory, vzal jsem scuba tank, tedy dýchací nádrže, a také flippers. Mám tady nějaké
blueprinty, které jsou použitelné pouze na Ragnaroku, popřípadě primárně tedy na Scorchers. Samozřejmě nějaké suroviny, vzal jsem si sebou i barvivo a pokud mi tam zbyde místo, což uvidím, nechtělo se mi to počítat, tak nějaké další věci, včetně fertilizéru. Takže teď už nezbývá, než popadnout Ankylosaura a vyrazit k obelisku a za chvíli se ohlásím zpátky, a to zase na Ragnaroku. Ještě jsem tam nedoletěl, podívejte, na co jsem tady narazil. Je to samec Spinosaura, úroveň 108, což na Islandu by znamenalo, že bych ho ochočoval. A podívejte, jak je zbarvený. Ano, právě teď někdy bude končit, jak se to jmenuje, Extinction Chronicles číslo 2, a bude tedy končit spawn zvířat, které mají fialovou a tmavě modrou barvu na povrchu svého těla, a tohle by skoro stálo za to. No, ale mám velké plány na Ragnaroku. Já tady asi toho Spinosaura nechám, doufám, že nějakou dobu vydrží, a co je také podstatné, já když opustím tuhle mapu, tak se tady nic dít nebude, bude uložena, připravena k návratu, a tady vidím kvecla, který je příliš daleko na to, aby se mi zobrazovaly informace, jaká je to úroveň. No, ještě jednou. A 40, no tak to je také nezajímavé. Takže, jak jsem říkal předtím, ohlásím se zpátky už z Ragnaroku. Tak pojďme vrhnout rukávy a nasednout na medvěda a jdeme do toho. Tak co budu dělat? Budu tady budovat hradby, protože samozřejmě nemohu nechat svá ochočená zvířata na pospas všemu nebezpečí, které je tady v okolí, když je pravda, že v této sestavě by si s ním pravděpodobně nějakým způsobem poradili, ale přece jen lepší je sebou je vyhnout, než ho zbytečně vyhledávat. A já tady tedy postavím takto základy a na ně tedy potom budu chtít umístit obří bránu pro dinosaury. A snažím se, co to jde, a vypadá to, že budu muset tady trošičku uhnout, nedá se nic dělat, možná budu muset uhnout ještě kousek a nyní se pomalu vracet a tam kam směřuji, abych měl tady rovnou linii. Ještě kus. Tak. A to až tady na okraji tohoto srázu. Takže to je takový ten základ, na který budu tedy brány umisťovat. A teď ta jemná práce, ta delikátní záležitost, jak to přesně udělat. A tady na této straně bych možná začal menší bránou. Takže to je touto bránou, ale jak vidíte, tak ona se k ničemu nechytá. K čemu se brána chytá, jsou ale tyto díly Fence Foundations. A já se tady budu snažit to uchytit v nějaké vzdálenosti. Zkusíme to asi sem a budu tady umisťovat bránu z této strany. Uvidíme, jak nám půjde to snapování, ano. Tak buď bych to mohl mít přímo na kraji, ale to je trošku nešikovné, bych řekl. Možná by to bylo lepší dát to sem, ano. A na ten kraj můžu dát obyčejné dveře. Co třeba takhle, tak pojďme se na to podívat. Medvěd právě takovouto brankou krásně proběhne. Já bych řekl, že by to docela šlo. Takže dobré. A teď budu pokračovat větší bránou. A na to budu muset taky si připravit nějaké fence foundation. A teď v jaké vzdálenosti? Tak 1, 2, 3, 4.
No. Teď si nejsem úplně jistý, jak by to mělo být. Zkusíme to dát sem. Tedy Fence Foundation na tu dolní pozici, ne na horní. A uvidíme, jak se to bude dařit. Já si myslím, že teď asi bude nejvyšší čas slézt z toho medvěda. Doufám, že nejsem přetížený, nejsem. A to je samozřejmě brána, teda až dovnitř a uvidíme, jak to půjde. Já se přepnu do K-modu. A tak tady to vypadá, že bych potřeboval o kus dál. Možná, že takto. To by šlo, to by šlo. Tak já myslím, že se nám to zatím docela daří, tak jdeme na věc. A teď, co je tady? Tady je taková mezera, kam by šlo dát například nějaké zdi. Tak vezmeme si třeba odsud zdi, jak to bude vypadat. Já myslím, že to bude takhle bez problému. Tak zatím jenom naznačím, jak to tady bude napojeno. A pak budu muset dát zase velkou bránu hned tady vedle. Takže už mám tuto stranu docela dobře připravenou, takže jedny dveře, jedna menší brána, dvě velké brány a teď si budeme hrát tady s tímto převýšením, s tímto srázem, jak se s ním nejlépe popasovat, no určitě něco vymyslím. No, tak tady asi použiju klasickou metodu, a zapojím tedy pilíř, použiju, co bych použil, možná takto dolů, povedu zeď, a to celkem tři zdi, a potom bude následovat další, a tady asi budu muset už seskočit, protože jak vidím, tak se mi to moc ne daří možná takto, ano, krásně. A teď už bych mohl dosáhnout snapu tady na základnu, která je vedle tohoto sloupu. A já si myslím, že teď už bych to mohl dát pryč, protože tuhle část potřebovat nebudu. Vedle dám další základ a tím bychom měli být napojeni tady na tuto konstrukci. A můžu pokračovat dál, kam až to půjde. Ano, jde to sem. Nádhera. A tady už budu muset zase využít stropy. A když se na to dívám, tak tady udělám další zásek. Opět to snížím pomocí pilíře až dolů. A pojď dolů, dolů. Tak, takhle použiju, kde to použiju, použiju tady další základy a už u sebe žádné nemám, takže si tady hezky doplním ze svého medvěda a já myslím, že tímhle způsobem, a dál to nejde. No, tak tímhle způsobem můžu mít napojenou tuto část docela šikovně. Jak vidíte, tady už se mi to snaží udělat opět další snap point a zbavím se toho, co mi tady přebývá. Možná teda v tuhle chvíli ještě tuhle část nechám, nebo ji dám pryč, já ji dám radši pryč. A no, moc se mi to nedaří. Tak a opět dáme vedle další základ
A aby to bylo napojené, tak budu muset použít zdi, a to tak, aby dosahovaly na tu dolní část takhle krásně. A teď to mám propojené, takže je to jedna souvislá konstrukce. Paráda. A tady někde budu potřebovat natáhnout další bránu. Základem je správně umístit Fence Foundation a já jsem ji dal tady na třetí základnu od této zdi, která padá přes ten sráz, a uvidíme, jestli se mi to povedlo nasměrovat správně. A pojďme tedy na to. A tohle je Behemothstone Dinosaur Gateway. A možná bych si měl na to slézt, protože jak to vypadá, tak s tím medvědem to bude přece jen trošku náročnější. Tak, dám si do K-modu a jdeme. Tak někam se to snapuje, ale já mám trošku problém se tady pohybovat, tak že bych to obešel, sestoupil sem a uvidíme. No, já myslím, že takhle by to docela šlo. Tahle konstrukce je přesně v tom sloupu brány a to mi přijde, že je docela dobře umístěné. Takže nádhera. Docela se mi to zamlouvá. Tak a tady budeme muset pokračovat dál. A předpokládám teda, že nezbyde nic jiného, než překlenout tuto říčku pomocí stropů. A jak budu tady pokračovat, když se na to dívám, tak možná bude zbytečné v této výšce mít přímo strop. Takže opět tady udělám takový zub. Takový umělý zub času. A opět povede se mi správně nastavit. Možná, že takhle. A to vypadá, že jsem to udělal dobře. A teď opět by měl být snap point vedle tohoto pilíře. Zdá se, že se mi to opět povedlo. Takže co sundáme? Sundáme jak ten strop, tak ten pilíř. A co už jste viděli, umístíme vedle další základ a propojím to pomocí této zdi tímto způsobem. A tady už myslím, že bude nutné, až sem dosáhne základ, no ale tady už to nepůjde, zcela určitě, jsem si naprosto jist. Tak, a proto tady využiju opět stropy, použiju pilíř. No, vidíte, jak to tam nejde. Dobře, tak když už jsem ve vodě, tak se napiju. A pokračuju dál na tuto stranu. Tak, tady zřejmě nezbyde nic jiného, než opět použít další pilíř. Naštěstí ještě poslední mi zůstal v inventáři a zkusíme opět trik s poklesnutím, ale nechce. Vypadá to, že tímhle způsobem se tam nedostanu. No tak dobře, tak když ho umístím takto, i přesto vlastně dosáhnu snap pointu ve správné výšce, takže nemusím se toho příliš obávat. To vypadá docela čistě, to se mi líbí. Se povedlo a kam až můžu pokročit ještě jeden, tak to zapustit do země. Vypadá to hezky. Myslím si, že to propojení tady je docela zřejmé. Tak, a co budu dělat dál? Přes tuhle říčku právě dám další obří bránu a k tomu budu potřebovat zase Fence Foundation, tak pojďme na to. Tak osvědčilo se mi dávat Stone Foundation zhruba
na čtvrtou pozici od rohu, od toho místa, kde má brána mít ten hlavní sloup. A já si myslím, že to asi vyjde přímo sem. Tak pojďme to vyzkoušet, jestli můj odhad byl správný. Použiju tedy další stone Behemoth Stone Gateway a pojďme se na to podívat v K-módu, jak to vypadá. Je to ono? Není to ono? Možná takto by to bylo lépe. Trošku posunout, nechám tam drobnou mezeru, kterou opět budu moci vyplnit nějakými zdmi. Ano, tak máme další bránu. Paráda, když se ještě víc vzdálím a posunu, tak možná uvidíme i pod terén, což jsem nechtěl úplně, tak pojďme se podívat tímto způsobem. No, vypadá to, že je to hezky v řadě, určitě tam budou drobné rozdíly, ale já si myslím, že to nevadí, jsme na dobré cestě. A pokud chci tady pokračovat tady dál, tak budu muset použít zase Fence Foundations, protože tady už si se klasickými čtvercovými základy moc nepomůžu. Takže dám jich tady několik na sebe, jestli se mi podaří najít tu správnou pozici. Zatím to celkem jde, tak já se přiblížím a teď bych potřeboval... Tak možná tři by mohly stačit a myslím, že tady už nebudu používat tyto velké, ale použiju několik malých. Tak pojďme to zkusit, připravil jsem si jich několik a jak vidíte, tak snapují se docela dobře a tady jdeme dál. Já myslím, že tohle by docela šlo. Co, dám tady ještě jednu takhle na hranu. Řekněme, že ano. Jestli se mi to povede správně chytit a vypadá, že ne, tak asi nezbyde nic jiného, než slez z medvěda a uvidím, jestli to bude úspěšnější. Přece jen práce s tím nerovným terénem je docela náročná, takže mnohdy se... tak tady se mi to krásně chytlo. A jak vidíte, tak tyhle malé brány se umí snapnout hezky k sobě, což se mi líbí, protože mi tím ušetří spoustu práce. Tak zkusíme ještě jednu dát tady a mně by se líbilo, kdyby to bylo trošku našikmo. Jak to vypadá? No, třeba takto. To vypadá docela dobře. A pak, jak budu pokračovat dál? No, tady pravděpodobně už zase nastoupí velké obří brány, protože těch bude potřeba několik. A brány tedy budu se snažit natáhnout někam k tomuto velkému kameni, malé skále. A pokud se mi povede tady najít správný směr, já bych řekl, že tohle by mohlo být ono. Kolik jich tak budu potřebovat? Uvidíme, jestli se mi tady bude dařit najít správnou pozici, kolik. Zkusíme zase tři. Proč dělat věci nějak jinak, když se vám něco osvědčí? Tak řekněme takhle. No, možná, že takhle by to šlo. A teď konečně máme tady bránu a uvidíme, jak to půjde. To je moc. Musím posunout. No, já bych řekl, že tohle je dobré. A když už takhle stojím, tak bych mohl hned dát vedle jinou. Uvidíme. Já teda musím tohle oběhnout. Tak, a teď už to bude prostě tak, jak se mi to povede propojit. A tam jsem nechtěl. No,
Teď mi to trošku uteklo, místo doleva jsem šel dozadu, ale co se dá dělat? Když to zvýším úplně, tak to vypadá docela obstojně. A tak dám to sem. A teď ještě mi zbývá poslední brána, ale ta tady evidentně bude muset být na bok, takže to se budu muset přepnout zase z toho K-módu na jiný režim a udělat to prostě ručně. Zkusíme to nasměrovat tak a uvidíme, jak to vypadá. Dobře, když bych to posunul, šel kupředu, tak mi přijde, že to docela dobře brání tomu, aby se kdokoliv tady dostal, a přesahuje to tu bránu jenom nepatrně, tak řekněme, že to bude takhle. Tak, no a teď se můžu podívat na to svoje krásné dílo, možná tedy nasednu na medvěda, aby jsem si tady mohl popobíhat trochu víc. No, není to špatné, není to špatné a jsem docela spokojený. Teď samozřejmě tam budu muset dát všechny brány do těchto dveří a začistit ty dolní části, zahradit, aby se tam nedalo prolézt, aby to vypadalo hezky, ale to bych mohl udělat už zrychleně. Teď nastal čas, abych nějak vyřešil tady tento prostor poblíž toho vodopádu a napadlo mě, že bych mohl tady to vzít zase pod úhlem 45 stupňů a udělat takový hezký plácek, který bude na těchto základech. Ale musím tady změnit úhel, tudíž opět použiju metodu půlení tohoto úhlu pomocí Fence Foundation takto a mám u sebe, nemám. A tak ještě musím napravit jednu věc a vzít si, čeho mám dost, tak třeba vezmu tady Stone Doorframe a dám to sem a dám to dolů, abych umožnil, a nechce se tomu, a ještě kousek, tak, a teď už půjde umístit tady nahoru pěkně tento strop a v podstatě já bych mohl vyzkoušet, jestli už také to snapuje správně pomocí tady toho, nechce vyzkoušet, ne, zatím to nejde a já mám takový pocit, že to půjde jedině v případě, že použiju totiž pilíř a ano, teď už by to mělo jít, paráda, takže hezky jsem to tady navázal. Mám dva různé úhly a ten, který budu dále budovat, je právě ten pod 45 stupňovým úhlem. Tak, navazuju, jdu dál, navazuju a teď budu muset použít zase pilíř a pojď dolů, pojď,
úplně, kdybyste to viděli, jak tlačím, jak se odtahuju, ale je to málo platné, nechce se mu. A když mačkám Q, tak to taky nejde. Je to práce, úplně jsem se u toho spotil. Tak já si popojdu takhle na okraj a zase přidřepnu. A teď je to tam, povedlo se nakonec. Tak a kolik jich tady mám? 1, 2, 3, 4, no kolik? Ještě jeden, dám tady ještě jeden, výborně. A teď by to mělo pomalinku a polehonku tady navazovat. A na to si ale vezmu svého medvěda, protože mi pomůže nést vyšší váhu a já si nahodím dostatečný počet základů. A přesně takhle je budu sem přidávat. A tady to nejde. A tady ano, tady ano, tady ano. Tak. A hned se mi tady udělala taková krásná, mnohem lépe využitelná plocha. Až sem, dobře, dobře. Možná by to stálo za to ještě tady malý kousek přistavět. A tady už to nejde. A já si myslím, že bych to mohl zhruba v této poloze nechat a doplním tady ty rohy, aby byla lépe využitá ta plocha. Tak, dám to sem. Dám to sem a podívejte se. Já si myslím, že to je docela šikovně využitá plocha, respektive udělal jsem z toho dobře využitelnou plochu z téhleté podivné skály, která nemá zrovna ideální tvar. Nádhera. Thank you.
A tímto je hrubá stavba mé nové základny na Ragnaroku hotová. Pojďme se prolétnout, podívat se, jak to tady vypadá. Nejvíc práce jsem si dal samozřejmě tady na této straně, na této struktuře. Jak vidíte, tak jsem to pěkně vytáhnul. Udělal jsem si tady takový svůj oblíbený skleníček, který trochu vystupuje z těla stavby. Jinak nahoře je docela dost místa. Mám tady takovou zaoblenou část plochu, jejíž účel vám prozradím až příště. A jak to tady vypadá z této strany, tak máme postavené hradby od těch malých vchodových dveří přes malé brány až po obří brány, jak vidíte, které neprodyšně uzavírají celý prostor, který já teď hrdě nazývám svou základnou. V této části jsou v podstatě připravené prostory pro ustájení nějakých velkých zvířat a jak vidíte, tak opravdu žádný středně velký, natož velký tvor přes tyhle hradby nepronikne. Dokonce jsem se tady snažil trošku vymyslet, jestli náhodou by nemohlo dojít k tomu, že tady někdo projde. A mohl by projít. Ale v okamžiku, kdybych tady přidělal tyhle ty zábrany, tak by to taky nepomohlo. Tak řekněme, že ještě později zvážím, jestli tam nedám obyčejné zdi. A takhle to tady vypadá zevnitř a kde jsem začínal, tak můžete si všimnout, tato strana je teď už průchozí, můžou zvířata, počínaje tedy rexy, kteří vystoupají bez problémů, ale i menší zvířata vystoupit na tuto plošinu krásnou. Tady máme ještě jednu vyvýšenou část, jak vidíte, blízko u vodopádu. Já vyletím takhle nahoru, abyste si to mohli prohlédnout. Dám ještě kámot, a abyste viděli, jaké ty obrysy mé základny vlastně jsou. Takže tady mohou být jako... Teď už je tam ustájený mamut, nějaká středně velká zvířata další, která by se vedle něj vešla. Jak vidíte, tak těch kveclů by se mi na plochu taky vešlo několik. A aktuálně mám celkem 4 argentavise a ty se mi povedlo vyskládat tady na této dřevěné části, na tom přístavku, který jsem stavěl s jiným cílem, ale zatím jsem ho nechal, uvidíme, k čemu to povede. A ještě tady krátké nahlédnutí dovnitř, což jste možná také viděli, takže tady je to všechno krásně průchozí, mohu si tady pobíhat, stejně tak jako zvířata, mohu tady nahlížet dolů, většinou se tady nic nepohybuje, ale čas od času tam něco spadne a může tady pobíhat. Tady jsem si připravil takový prostor, opět jeho účel vám bude zřejmý v příští epizodě, kdy bychom tedy začali s naplněním této zatím prázdné stavby. No a když se koukneme z vnitřní části, tak tady vidíte, že je skleník, což vám asi už něco napovídá, co by tady mohlo být. A bohužel tady vidíte ty nedokonalosti, které vznikly tím, že jsem ten základní kámen položil špatně a tady ta přistavěná část, přece jen něco z ní jsem využil, mohu sem dát nějaké dekorativní předměty, popřípadě nějaká menší zvířata. Tady je zase opět dostatek prostoru a co budu dělat a dokončovat příště, je tato část, možná celá tato stěna bude zbořena, protože budu umisťovat další výrobní věci tady dovnitř, takže bude potřeba trošku upravit ten prostor pro nové využití. No a to je všechno. To je všechno. Byla to spousta práce. Bylo to v mém počítání
týden a půl, než se mi podařilo tohle dokončit a natočit. A pro vás to bude nějaká půl hodinka, tři čtvrtě hodinka, podle toho, jak moc se mi to povede sestříhat a případně urychlit. A ještě jednu věc bych chtěl udělat. A to pokřtít svoji základnu. Protože když se podíváte do mapy, tak se nalézáme tak někde uprostřed mezi severní a jižní částí Ragnaroku. A proto jsem si řekl, že na základě severských bájí pojmenuju tuto základnu Midgard, neboli středozem, zem, která se nachází uprostřed mezi nejzazšími cípy bájených severských světů, kde sídlí bohové. A odteď tedy tuhle základnu nazývám a křtím je tímto Midgardem. A to je pro tentokrát všechno. Já doufám, že se vám tahle stavební epizoda líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět, napište do diskuze, dejte mi like, případně přihlašte se k odběru tohoto kanálu. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!